Chcete vidět, v čem se Karel Čížek a Tonda Blaník vrtali před lety? Ne, nemusíte mít strach, my vám ty pisky neukousneme, je to úplně banální zákrok. Abych s ní byl taky radši u moře, než se tady v tom rochnit. Legendární, v Polsku zakázaný seriál, v remastrované verzi znovu na Stream.cz. Gynekologie 2, šmuk, jak vám mohu pomoci?